Nyní vám zahraje klavírista. Před chvilkou hrál Jirka Bartoň, nyní bude hrát další z Bartoňů, Karel Otakar. Bartoň na klavír, bude to jmenovat D-moll Dominika Cipolliho a potom skladba na zahrádce Samuíla Bajka Pára. Zatím jsem ho teda porazil, ale nebude to trvat tak dlouho, když začnu prohrávat možná. To bych teda nerad.